abych na podiu přivítal zástupce společnosti B-Technik, pana Petra Šmejkala. Pane Šmejkale, krásné dopoledne. Dobré ráno. Vy moc dobře víte, jak to tady vypadalo na začátku, už je to 10 let v Třebíčky, dřevorubecké sporty. Jaká je ta vaše úvodní vzpomínka, když se řekne dřevorubecký sport? Moje firma začala prodávat výrobky Štýl před 29 lety. Před 10 lety jsme tady měli první závod v Borovině a já jsem tehdy si vysnil, že jednou dostanu Timber Sports na Karlovo náměstí a dneska se mi ten sen splnil. Ano. Petru Šmejkalovi se jeho sen splnil. O 2. zářijové sobotě se na Karlově náměstí uskutečnilo české mistrovství v soutěži Štýl Timber Sports. A v centru města se nejspíš splnil i sen mnoha příznivců největší dřevorubecké soutěže světa. Soutěžili zde junioři v mezinárodním mistrovství republiky. Divákům se představili ženy a ve finálové soutěži pro Series pak tucet nejlepších českých závodníků, kvalifikovaných ze závodu v průběhu celého roku 2023. Napínavý celodenní program nelze vložit do několika minutové reportáže, a tak přinášíme jen některé zajímavé momenty, včetně samotného finále Pro Series, kde zvítězil v tvrdém, ale férovém souboji několikanásobný mistr republiky Martin Roušal. Rozhodčí neměl jednoduchý úkol, přesto se staronový mistr České republiky zcela zaslouženě nominoval na listopadové mistrovství světa ve Stuttgartu. Tak se tedy pozorně dívejte. Profesionalita dřevorubeckých závodů Štýl Timber Sports je fascinující, včetně výkonu moderátora celého soutěžního dne. Tak je to 37letá reprezentantka Švédska, kterou sledujeme také v téhleté první polovině. Ano, zde je vidět, že to provedení ze strany žen je ne tak agresivní jako u mužů. Ono opravdu ohánět se, ty sekery jsou stejné. A že se může stát, že při tom závodním pokusu třeba praskne to půrko. Kluci si nahoře vysekají ten blok nikoliv do půlky, jako při předchozích disciplínách, ale spíš se snaží dostat skoro na konec, nebo za tři čtvrtě. Želeoš Klíma má uznaný čas a body do další fáze. OK. Athletes ready. Stand to your timber. 3, 2, 1, go! Tak pojďte, ať jste slyšet, je to poslední disciplína, kde budete slyšet. Kluci už mají první kapsu. Parádně jim drží. Oba dva začínají druhou na stejný sek. Maty má vyseknutou druhou kapsu. A jde nahoru. Taktéž. Sekery jim tam lezou parádně. Pojďte je podpořit. Za chvíli bude hotovo. Za chvíli bude konec springboardu. A tohle to bude těsné. Matyáš se otáčí. Pojďte. To jsou ti, kteří si to teď rozdávají v poslední dvojici. Tak tady už poslední pár sekund. Čas pod minutu a druhá minutu. Matyáš Klíma. Kdy mají po disciplíně první, druhá, třetí, čtvrtá oddělení. Ready! Stand to your timber. 3, 2, 1, go! Matyáš Klíma 6,03! 3, 2, 1, go! Martin Rouk
10.23 a 10.22 jeho parťáka kolega v téhleté závěrečné dvojici, tak Láďo, jakým způsobem hodnotit výkon 9.43 a 10.22? Tak Martin do toho chtěl dát všechno, to bylo vidět a bohužel to se u téhle disciplíny stává často, že nasadil tu pilu hodně na kraj a sjela mu. Takže se musel soustředit na to, aby první kolečko dal už právě na ten vohoblovaný kraj toho prvního kolečka, musel to dát za ní, aby měl kompletní kotouč, aby se mu nestalo to samé, co Matimu. OK, ladies and gentlemen, both are good. Takže oba pokusy platné a máme za sebou poslední dvojici. Teď už nás čeká jen vyhlášení. Třetím na letošní mistrovství České republiky štyl Timber Sport a bronzovou medaili vybojoval Zdeněk Mařas! Zdeněk Mařas 59 bodů a teď získává ceny nástupních vítězů a Zdeňka tedy budeme zapisovat pro rok 2023. Právě na bronzové medaili. Ještě jednou velký potlesk pro bronzového Zdeňka Mařase! A nyní pojďme teda k druhému místu. Dnes celkových 65 bodů. Honza Holub! Tohle to byl tedy stříbrný. Jdeme si ale, dámy a pánové, kluci a holky, pro toho nejlepšího mistrem České republiky pro series Steel Timber Sport roku 2023 se stává Martin Drouša! Za společnost TTS Energo, pan Richard Horký. To jsou ti, kteří gratulují, předávají ceny. Speciální dárek pro mistra České republiky v roce 2015, 2019, 2022 a letos je rok 2023. To znamená ještě jednou velký potlesk pro mistra České republiky Martina Roušela.